Teď ještě bych řekl, a to už teda zaznamenávám, pokud by se to někomu z panelistů nelíbilo, je to potřeba, ať to řekne, veselu zaznamenáváme, tak tamhle na kameru, aby si mohli poslechnout i ty, co sem nemají čas přijít, máme ale GDPR, takže na to upozorňuji, takže pokud někdo nesouhlasí, tak už tady jednou jsme nesouhlasili, tak prosím to vyslovte, ne, nikomu či nebudeme. A dnešní besedu uvádím tenhletou fotografií himpské dívčiny nebo ženy. Z Namíbie jsem se vrátil včera s shodou okolností. To je jeden jaksi z příkladů vlastně řešení teda jak klimatické změny a sucha. Ty himpské ženy se vlastně minimálně od toho, co jaksi vyspělí ženy se nemejí, ty používají jenom popel a kous a vlastně na mytí vodu celý život nepoužívají, takže to je jenom takový úvod a já už bych teď dal slovo Mirkovi Martišovi, aby uvedl tu besedu skutečně. Asi tady. Já vám taky přeju hezké odpoledne. Úvodem bych rád představil členy našeho dnešního panelu. V pořadí budou vystupovat pan docent inženýr Martin Hanel, PhD, pan inženýr Ladislav Kašpárek, pan doktor Vlastimil Kostan, CSC, a pan Daniel Pitek z Milešova u Lvosic. Dobrý den. A úvodem poprosím všechny panelisty o krátká vystoupení. Dohodli jsme se pro každého asi 20 minut. Pak by následovala diskuse mezi panelisty a samozřejmě diskuse v širším plénu. Takže poprosím pana docenta Hanela o dobrý den. Já vlastně jsem použil prezentaci, kterou jsem ukazoval někdy minulý nebo předminulý týden v Českých Budějovicích, pokusím si ji trochu zkrátit. A vztah k dnešnímu teda semináři má ten, že je to nějaká analýza nebo prezentace o teda dopadu klimatické změny na vodní režim, jo, včetně vodního režimu krajiny, plus řeknu něco i o adaptačních opatřeních vlastně i vlivu na hydrologický režim. Tady jenom krátce úplně, jak klimatická změna ten hydrologický režim ovlivňuje, tak v podstatě, co se týče srážek, tak ty změny jsou dvojího typu. Jedny jsou spojeny s tím, že se mění časové rozdělení, to znamená, můžou se v čase ty srážky koncentrovat. Jo, po nějakých intenzivnějších srážkách můžou přicházet delší období sucha. Stejně tak se můžou měnit vlastně ty lokality, kde prší třeba v současnosti víc, tak tam už tolik pršet nemusí a tak dále. No a potom další skupina změn je spojená s tím, že teplejší atmosféra je schopná zadržet více vody, to znamená vlastně vzduch v absolutních hodnotách dokáže pojmout víc vlhkosti a tím pádem zároveň ve stejném čase tu vlhkost vypustí, to znamená můžeme očekávat zvyšování nějakých srážkových extrémů, tím se nicméně dneska věnovat nebudu. Co se týče nějakého evropského kontextu, tak ve střední Evropě tady jsme na tom relativně dobře. Jo, nepatříme rozhodně mezi oblasti, kde by ty projekce klimatické změny byly úplně nejhorší. Tak když se podíváme na zprávu Evropské environmentální agentury z roku 2017, tak ta dělí Evropu na několik oblastí. A tady jenom, asi to nepřečtete, ale jenom když se podíváte na výšku těch sloupečků, tak my jsme v té zelené a to je ten nejnižší sloupeček. Jo, nejvyšší je tady Středomoří, v podstatě do Středozemí. U nás teda, co zmiňují, tak zvýšené riziko teplotních extrémů.
pokles letních srážek, růst teda rizika povodní a lesních požárů, a potom teda pokles ekonomické hodnoty lesů a zvýšení energetického nároku na klimatizaci. Jo, takže když si všimnete, vůbec tady vlastně zvýšené riziko sucha není, když to v těch ostatních, nebo respektive v tom středozemí, ano. No, takže jsme relativně v situaci, kdy nejsme na tom úplně nejhůře, ale je to spíš výzva, co teda s těmi projektovanými dopady dělat, jak se k tomu postavit. Jo. Já bych chtěl jenom na začátek něco krátce říct o pozorovaných změnách, tady jenom důrazem na hydrologickou bilanci, tohle jsou změny srážek, vlastně můžeme pozorovat v současném období zvyšování zimních srážek i mírné zvyšování ročních srážek. V podstatě jediné období, kdy můžeme zaznamenat nějaký výraznější pokles, tak je jarní období a v podstatě nějaká centrální oblast Čech a sever. Co se týče teploty, tak to je známá věc, teplota roste, jo, v podstatě můžeme říct, i když tady mezi těmihle dvěma obdobími o zhruba stupeň, nejméně v zimě. Máme tady nějaký odhady, už co se týká složek hydrologického cyklu, tohle je odhad výparu, nebo změny výparu, která mezi těmi dvěma obdobími, a tady vidíme, že nejvíc roste teda zimní výpar, což je způsobeno tím, že teploty rostou natolik, že vlastně už ta suma kladných teplot je vlastně relativně vysoká a je možný ten výpar i v zimním období ve větší míře. V absolutní hodnotě to pořád vlastně ten zimní výpar netvoří nějakou úplně velkou složku toho celkového výparu, ale začíná se tady v podstatě objevovat. Jo, a tohle už je celkový odstok, tady si můžeme pozorovat, je to teda do roku 2015, tak v podstatě je tady velká část republiky, kde můžeme pozorovat růst odtoků s tím, že teda tady ty silně obtažená povodí, tak to jsou tak, kde ten růst je statisticky významný. Růst je ještě rozsáhlejší v zimním období, naopak v letním období vidíme pokles, zejména teda ve východních Čechách, na východě Moravy a potom v jednotlivých povodích, zejména teda ve srážkovém stínu průčných vod. Zásoba vody v půdě, jo, to už se vlastně z toho, která dostáváme víc do té krajiny, tak tady je celku jasně vidět pokles zásoby vody v půdě na jaře a v létě. Jo, což je poměrně, nebo tady tohle má velký důsledky pro zemědělství, ale vlastně i pro fungování krajiny jako celku. Když se podíváme teda na roční změny, tak tam ty změny nejsou až tak úplně výrazný, jo, ale tady tyhle dvě období jsou. Teď se posunu ke scénářům změny klimatu, nebudu říkat vůbec tu metodiku, jak se to dělá, jenom ať tím úplně nezdržuju. Jenom chci ukázat jeden takovýhle graf, který ukazuje měsíční změny odtoku. Jo, tady jsou jednotlivé měsíce hydrologického roku, tady je relativní změna, to znamená, když je tady 1,0, tak je to beze změny, 0,5 je 50% pokles a 1,5 je 50% růst. Jo, a teď já samozřejmě pro odhad těch dopadů klimatické změny můžu použít řadu modelů. Jo, není jenom jeden model, který by byl správný, ale těch modelů v současné době jsou desítky. Jo, v podstatě už i stovky simulací jsou dostupné a já vlastně nemám žádné vodítko, abych si mohl říct, tenhle model je správný a musím vzít všechny nebo nějaký z nich výběr. Potom, co vždycky dostanu, tak je nějaký takový, je to nějaký nejistý odhad, teda je tady ta bílá čára, mi ukazuje střed nějakého souboru simulací vlastně a potom můžu nějakým způsobem sumarizovat ty výsledky tak, že třeba tady v té černé oblasti leží 50% těch simulací a tady v těch šedých potom dalších 20% zase. Jo, co mi to může říct, tak kromě toho, že já se samozřejmě můžu spočítat tu průměrnou změnu, jakožto nějaký odhad, nebo řekněme nejlepší odhad teda té změny, tak já zároveň vím tu nejistotu. A tady, když se podívám konkrétně na tenhle obrázek, tak můžu říct, že nemůžu toho moc říct o zimních odtocích, protože zhruba polovina simulací předpovídá růst, teda zhruba polovina pokles. Ale když se podívám na letní odtoky, tak můžu říct, že skoro všechny ty simulace nebo ty projekce klimatu teda předpokládají pokles. No, takže mám větší jistotu, vlastně, že tohle opravdu by mohlo nastat, zatímco o tom zimním průtoku nemůžu říct skoro nic.
Říkám to proto, aby bylo srozumitelné hlavně tady tohle vyhodnocení. Tady mám projektované změny, tohle je změna celkového odstoku pro roční období a celý rok. A tady je potom nějaká sumarizace vlastně celého toho souboru modelů, kdy v tom levém sloupci, nebo teda respektive prostředním, je procento modelů, pro které, nebo které předpovídají statisticky významný pokles, a tady naopak statisticky významný růst. To znamená, když se podíváme například na ty roční změny, tak tady vidíme, že zhruba kolem 25-50% předpovídá pokles odtoku a stejně tak 25-50% modelů předpokládá růst odtoku. To znamená, celková změna roční bilance celkového odtoku je značně nejistá. Může být, jo, že vlastně té vody, aspoň teda v tocích, bude stejně nebo jenom trošku méně. Co tady vidíme naopak, tak když se podíváme na léto, tak tady je vidět zcela jasný pokles, jak v těch absolutních hodnotách, jo, pokles je o řádově 30%, a stejně tak je vidět, že ty modely se víc zhodnou právě na tom poklesu, jo, nějakých 50-75% modelů předpokládá pokles, růst vyloženě jenom marginální část, jo, takže tohle je zase jistý, relativně jistý robustní závěr, letní odtoky mají klesat, jo, stejně částečně platí i o jarní. No, co nás zajímá asi nejvíc vzhledem ke krajině, tak je ta zásoba vody v půdě. Jo, a tady, co je typické vlastně pro celý ten soubor simulací, takže téměř ve všech obdobích, snad kromě zimy, teda dochází k poklesu teda zásoby vody v půdě v létě až o nějakých 60%. A co ještě je zajímavé, tak většina modelů se na tom zhodne. Jo, někde je to až téměř 90-100% modelů, který tedy předpokládají ten pokles vlastně zásoby vody v půdě, relativně velký ještě k tomu. Jo, je to způsobeno, nebo hlavně je to spojeno teda s růstem teploty a vyšším výpadem, samozřejmě. Tak, tady už byla nějaká statistika ještě období sucha, tady jenom ukážu, je to nějaký index sucha hydrologického, teda, kterému se říká nedostatkový objem, který vyjadřuje, kolik vody vlastně mi chybí v toku na nějaké určité meze. Jo, a tady zase můžeme konstatovat, že je tam poměrně v některých oblastech výrazný růst a zase většina modelů se zhodne, takže vlastně riziko hydrologického sucha se bude zvyšovat přesto, že celková vlastně bilance může zůstat stejná. Jo, je to právě kvůli tomu, že se mění vlastně to časové rozložení srážek. Jo. Zároveň nám to říká něco i o možných adaptačních opatřeních, pokud vlastně dlouhodobá celková bilance zůstává plus minus stejná, tak mi to říká, že má cenu akumulovat. Jo. A pokud teda dokážu akumulovat nějakým způsobem rozumně, tak můžu být schopen i do určité míry vlastně to sucho nějakým způsobem kompenzovat. Ale přeskočím. Adaptační opatření teda existuje spousta klasifikací adaptačních opatření. Já jsem je tady rozdělil na operativní a dlouhodobá. Ty operativní, tady tím myslím ty, které v podstatě mají se nějakým způsobem realizovat v případě té události sucha. Jo, protože je potřeba na to nějakým způsobem reagovat, ať už teda omezovat například užívání vod, nakládání s vodami, například pomocí cenové politiky nebo přímo pomocí různých zákazů a tak dále, nebo v extrémních případech musí být zajištěna dodávka pitné vody a tak dále. To jsou ty operativní, o těch mluvit nebudu. A potom dlouhodobá, která v podstatě nějakým způsobem se snaží přetvářet jak krajinu, tak vodní hospodářství, tak vlastně, aby tady celý ten komplex byl schopen zajistit ty funkce, které v současnosti má. Jo, tady tohle zase přeskočím, to je jenom o těch operativních, řekněme, opatřeních. My jsme se podíleli na systému pro předpověď sucha, který by měl být spuštěn někdy během podzimu letošního roku vlastně, a potom v plné funkcionalitě do roku 2020. Jo, měl by umožňovat vlastně pro malá povodí, relativně malá povodí, odhadnout vývoj hydrologické bilance a bilance vody v půdě na nějakých zhruba 8 týdnů dopředu. Zajímavé teda za účelem, jak pro využití teda tak plánování v oblasti vod a pro vlastně činnost potom těch komisí na zvládání sucha. Tak,
Tady už jenom takový přehled, vlastně, který jsme dělali se Slávkem Kašpárkem někdy v roce 2011. Je to nějaký přehled možných adaptačních opatření, které jsou směřované jak do krajiny, tak do toků urbanizovaných území a tak dále, včetně legislativy i vodních nádrží. A tady jsme se nějakým způsobem snažili kvantifikovat, nebo aspoň teda kvalitativně ukázat, na které oblasti ta která opatření mají vliv. Závěr tady z tohohle, nebudu ty opatření úplně rozebírat, něco z toho ještě určitě řekne i Slávek. Závěr z toho může být ten, že v podstatě opatření v krajině mají vliv hlavně na tu krajinu. Jo, to, co můžeme pozorovat v krajině, mikroklima, eroze, plošný odtok a tak dále, jo, stres společenstev. Když to hospodaření s vodními zdroji zase má vliv spíš na to, na vodní zdroje, na průtoky v tocích, jo, což je logický vlastně, ale často se tady tyhle dvě oblasti dávají do nějakého protikladu vlastně, nebo se říká, že jedno může nahradit druhý, jo, ale to tak není vlastně. Každá skupina těch opatření má nějaký svůj účel a může poskytovat nějaké funkce. Jo. Tady jenom zároveň co v současné době zatím stále ještě problém, ta opatření se často realizují jednotlivě a i to vyhodnocení jejich účinků se vlastně dělá jednotlivě. Potom nastavit vlastně nějaký komplex těch opatření v nějaké větší krajině, ve větším regionu nemusí být úplně jednoduchý, protože jednak ta opatření mají různé účinky, které často můžou být i proti sobě, a jednak po té krajině vlastně chceme, aby plnila různé funkce. Takže není to, že chceme vlastně jenom třeba zvýšit zásobu pitné vody, nebo naopak zvýšit nebo zlepšit podmínky pro zemědělskou produkci, ale chceme to všechno zaraz. No a tím pádem musíme i ty opatření nějakým způsobem zaraz vyhodnocovat, což nemusí být vždycky triviální. No, tady jenom ukázka z jedné studie, kterou jsme dělali s Čekloubem, ústavem Akademie věd, která využívá vlastně model SoilBIM, který je známý taky z portálu Intersucho, a model Bilan, kdy jsme se snažili vlastně bilancovat vodní zdroje do roku 2100 s tím, že jsme uvažovali, že se změní retenční kapacita půdy. Jo, a to v několika scénářích, kdy jsme zvýšili teda, nebo jednak jsme uvažovali současnou hodnotu retenční kapacity, zvýšili jsme ji o 40%, snížili o 40%, a pak jsme ji ještě průběžně snižovali o 7% za 10 let, což je zhruba nějaký náš odhad vlastně degradace půdy v minulosti. Jo, tady jenom rychlé výsledky, ze kterých je právě vidět, že to zemědělské a hydrologické sucho jistým způsobem se navzájem vlastně doplňují nebo můžou se balancovat. Tady když se podíváme na tu černou čáru, to je vlastně to je simulace budoucího klimatu. Nicméně uvažuje současný stav půdy, současnou retenci. A potom tady máme několik čar, když se podíváme třeba jenom na tu červenou, tak ta uvažuje snížení půdní, snížení retence, jo, tohle je teda ještě plocha republiky zasežená suchem. Jo, to znamená, když mám černou čáru a s tou červenou nahoru, tak to znamená, že větší plocha je zasežená suchem, zemědělským. Jo, a je to spojené s tím, že je vlastně menší retence, tudíž do půdy se vleze míň vláhy, jo, a dřív vyschne. Jo, to je jednoduché. Naopak, pokud se retence zvýší, to je tady ta zelená čára, tak zemědělské sucho se snižuje. Jo. Tady máme hydrologické vyhodnocení, jo, kdy tady ta černá čára zase odpovídá těm současným podmínkám. Tady ta červená čára odpovídá zvýšení retence. Jo, a tady je vidět, že právě zvýšení teda té půdní retence vede k tomu, že větší plocha je potom zasažena hydrologickým suchem, protože ta voda místo toho, aby byla v toku, tak je v půdě. Vlastně, jo. Je to přímý důsledek vlastně zvyšujícího se výpadu z toho toku. Jo, můžeme si samozřejmě ptát, co se stane s tou vodou, která se vypaří, jo, protože ona samozřejmě nezmizí, jo, ale ta voda samozřejmě nějakým způsobem zase kondenzuje a vypadne někde ve formě srážek.
takový koncept, který tohle popisuje, tak je v podstatě malý hydrologický cyklus. Jo. Když si představíme tady nějaký systém povodí, tady máme nějaký afekční proudění z oceánu, jo, vlhkost mi tady přichází a potom to se nějakým způsobem opouští tu naši oblast, tak tady mám další zdroj vlhkosti, který pochází vlastně z toho povodí, to je ten výpar, ať už z půdy, z vodních ploch nebo ze všeho vlastně. Jo, a ten výpar teda se spojí s tou vlhkostí, která už v té atmosféře je a nějakým způsobem někde zase vypadne. Jo, je otázka, kde. Jo, tady v literatuře, která se tím zabývá, tak tady tohle schematizují pomocí takzvaného recyklačního poměru, což je poměr vlastně srážek, který pochází v nějaké dané oblasti k celkovým srážkám. Jo? A je vcelku jasný, že pokud tu oblast budu zvětšovat, jo, třeba na skoro celou Evropu, tak když si představím, že se mi něco vypaří tady, tak ono to pravděpodobně někde tady spadne. Že jo? Takže když vezmu potom celou tu oblast jako celek, tak se dostávám k číslům, který tady mám teda znázorněný, že zhruba něco mezi 20-30% pochází z těch lokálních srážek, teda z lokálního výpadu. Když se tady je prostorový měřítko, pokud se v něm posunuju směrem k menším plochám, kdy tady mám teda 100 000 km, což pořád je víc než naše republika teda, tak se dostávám na nějakých něco méně než 5%. To znamená, my když se nám vlastně něco vypaří v rámci České republiky, tak jenom 5% z toho spadne zase na území České republiky, když to řeknu zjednodušeně. Většina mi odejde ve směru vlastně toho převládajícího proudění, což je znázorněný někde tady. Tady pořád vlastně tohle ještě nějaký vyhodnocení globálních zdrojů vlhkosti a jejich propadů. Jo, tady pokud se pohybujeme tady do téhle barvy, což je zhruba rozhraní někde tady, tak to jsou vlastně ty zdrojové oblasti, odkud ta vlhkost spíš odchází, jakoby než by přicházela. Tak. Jaká je teda role té krajiny vlastně potom v těch adaptacích? Často se mluví v poslední době o takzvaných climate smart agricultural landscape, to znamená nějaká klimaticky chytrá zemědělská krajina, která v podstatě ten koncept říká to, že hlavní hodnotou, vlastně, kterou ta krajina má, vlastně, nebo díky které může poskytovat ty služby, které po ní chceme, plnit to spektrum účelů, tak je její pestrost, vlastně diverzita. Jo, že měli bychom, nebo ty funkce, které tam vlastně nějakým způsobem identifikujeme, tak je jednak ochrana nějakých stanovišť, které potom mohou sloužit pro zvýšení ekologické stability. Jo. Chceme mít nějaký soběstačný zemědělství, který zas bude odolný proti výkyvům klimatu. To znamená, že zas, když bude heterogenní, tak bude méně náchylný, co se týče škůdců, co se týče vlastně nějakých náhlých epizod klimatických a tak dále. Jo, stejně tak chceme pracovat, nebo ta chytrá krajina má nějakým způsobem rozumně pracovat s nutrienty, tak aby neodtékali do toku, ale co nejvíc vlastně zůstávali v těch plochách a tak dále. Jo, tady v podstatě je to vzané z nějakého reportu, oni tady vyjmenovávají nějaké tři hlavní principy té klimaticky chytré krajiny, kdy jedna je teda nějaké rozumné hospodaření na jednotlivých pozemcích, zahrnujících minimalizaci, právě starost o ty nutrienty, vodní režim, precizní závlahy a tak dál. Potom různorodost využití půdy, který právě zajišťuje tu diverzitu účelů a potom řízení interakcí v měřítku krajiny tak právě, aby mohla plnit ty svoje funkce. Jo, a tímhle si myslím, že jsem vyčerpal musím čas a přesnul bych se jenom k závěru. Jenom bych zopakoval, že co se týče krajiny, tak v podstatě ten nejzásadnější dopad klimatické změny, který vypadá, že v úvozovkách s jistotou můžeme konstatovat, je pokles té zásoby půdní vody, jo, když to je možný, že budeme mít štěstí a zásoba vody v tocích a potéžmo teda v nádržích by nemusela být o tolik menší a dává nám to nějaký prostor pro adaptaci. Jo, zároveň bych ještě teda jednou vypíchl, že chceme po té krajině vlastně plnění více účelů a tady s tímhle zřetelem by vlastně všechna ta adaptační opatření měla být realizována. Jo, a co je vlastně zajímavý, nebo co mě přijde jako důležitý, takže hlavní přínosy krajiny jsou plně svázané s její různorodostí.
přijde jako dobrý na závěr. Díky za pozornost.